Já už se říkám. Mám začít? Ne. Já se jen snažím ten timer dát pryč. Tak. Takže dobrý den a dobré odpoledne. Dovolte mi, abych vám poděkoval za to, že jste se přihlásili na tento webinář, který má název Co je ITIL a jak ho využít v práci ve svůj prospěch. Mnoho organizací a pracovních pozic vyžaduje znalosti a certifikaci ITIL, ale málo kdo říká proč. Abychom to zjistili, začneme v tomto webináři od začátku. Ukážeme, jak vypadá svět bez ITIL a poté ukážeme, jak jednotlivci a organizace využili ITIL k dosažení změn. Tento webinář je v pořadí druhým webinářem naší exkluzivní série ITIL webinářů s Davidem Biu. Dovolte mi proto, abych přivítal Davida Biu, vašeho lektora, který bude dnes tento webinář prezentovat. Vítej, David. Děkuji, vítám. David je uznávaný odborný školitel ITIL, ITIL Master a ITIL ambasador v České republice a dále ITIL Maturity Model Assessor a P3M3 Assessor. Je spoluautorem knih o ITIL, včetně knížky ITSM Value Stream Transform Opportunity into Outcome. Oboru působí více než 3 desetiletí jako školitel, praktik, konzultant a manažer. David také vybudoval Evropský Service Desk ve střední Evropě pro uživatele ze Švýcarska a Rakouska. Dnes je partnerem NH Prague Knowledge Centers. Moje jméno je Miroslav Kucka a moje role v tomto webináři je poskytnout support vám, účastníkům tohoto webináře a taky lektorovi. Dovolte, abych vám řekl stručně několik logistických informací. Tento webinář trvá 1 hodinu, to znamená, začínáme teď, končíme v 6. A celý webinář bude nahráván s tím, že záznam nebo link k záznamu webinářu vám zašleme hned po jeho skončení. První část webináře bude věnována prezentaci na téma, které je témou webináře. Pak bude následovat část Q&A, otázky a odpovědi a nakonec, prosím vás, dotrvejte do konce. Chceme vám prezentovat naši nabídku, pokud máte zájem se v blízké době do konce tohoto roku certifikovat na ITIL. Pokud máte nějaké otázky v průběhu webináře, prosím, přihlaste se, položte tu otázku buď hlasem, nebo napište do chatovacího boxu. Takže ještě jednou děkujeme vám za to, že jste se přihlásili a věřím, že webinář bude tím, co očekáváte. David, může začít. Děkuji, vítám vás ještě jednou na tomhletom webináře. Jak zmínil Miroslav, tady cíl je vám jako docela zkrácený verze ukázat, co obsahuje ITIL 4. Věřím, že někteří z vás možná byli na školení nebo aspoň mají informace o tom, o té verze, která už existuje na trhu pomalu skoro 7 let. Takže jako tady je to o tom, aby jsme viděli vůbec hlavní informace o ITILe a mohli jako potom si říct, ano, ten ITIL 4, jakým způsobem může skutečně pomoct organizace, jako například ve své digitální transformace, pokud to řeší, anebo obecně poznat to, že nějaká organizace používá nebo snaží se používat tuto verze ITILu, anebo prostě má nějaký jiný metodiky a jiný postoj k správě IT služeb.
Takže obecně to bude to, o čem se budeme bavit. A na úvod já chci jenom, protože samozřejmě nebudeme mít čas, aby jsme se jednotlivě úplně představili, kromě mě, já jsem dostal takový hezký jako představení od kolegy. Jenom na úvod, pokud můžete pak vedat ruku, pokud máte zavedený nebo znáte, my jste měli aspoň ITIL 4 ve vaší organizaci, nebo jste absolvovali už nějaký, ať je to webinář nebo nějaký úvodní školení na ITIL 4. Pokud ano, můžete zvedat ruku, prosím. Děkuju. Tak jo, to znamená, že aspoň jeden pan Razdíl to absolvoval, takže to může být pro vás trošku jako déjà vu a samozřejmě jako můžete ty otázky, které tam budete mít, si nechat na konci toho webináře, jak říkal Miro. Pojďme na to. Tak co budeme se podívat skutečně na tu architekturu ITIL 4, to znamená prostě, co je součást ITILu 4. Jo? Uvidíme jako ty hlavní koncepty, protože ITIL 4, na rozdíl od předchozí verze ITILu, je to koncepční model. Koncepční model znamená, že opravdu v této verze máme hodně takový pojmy, hodně jako koncepty, které je potřeba znát, jak je použít, ale není to taková ITIL 4, zkrátka není nějaká kuchařka. Není jakoby nějaká, bych řekl, metodika, která se dá aplikovat úplně do detailů. A ITIL verze 3 bylo spíš jakoby koncipován jako takový enumerační model, kdy jste potřebovali něco vyřešit, tak jste měli jako nějakou tu knihu v ITIL verze 3 a jste mohli dost dobře jakoby se díky tomu nějak orientovat. ITIL 4 je to spíš model, který jako má za cíl opravdu dá se žít primárně řešit jednu věc a je to ten demand management v oblasti IT. Jo, protože spousta organizace má ten demand management zavedený. Co to je ten demand management? Demand management obecně je, jak můžeme pochytit veškeré požadavky, veškeré poptávky, veškeré interakce s zainteresovanými stranami služeb a prostě je zprocesovat tak, aby ty požadavky byly jakoby správně nějakým způsobem odpovězeny a abychom mohli jako podporovat aby jsme měli prostě nějakou přidanou hodnotu v oblasti IT. Takže ten demand management, který existoval v předchozí verzi ITILu jako nějaký proces, který spousta organizace to má jako proces, to je první znak toho, že pokud organizace má demand management jako proces, tak není to ITIL 4. Je to fajn, ale je to jeden znak, který ukáže, že to je organizace, který prostě ještě nestoupil nebo nepoužívá ITIL 4. Okay? A já budu takhle jako v rámci té prezentace se snažit odpovědět na tu otázku, což jako Miroslav dal na úvod, že jak poznáme organizace, která prostě používá ITIL 4 a čemu je to dobrý. To není pro plezír to, že bychom implementovali ITIL 4, jako bychom chtěli novou verzi iPhoneu, tak máme novou verzi ITILu, ale je to spíš o tom, že to má nějaký význam. A proto jsem tady, abych aspoň vysvětlil, proč je to důležité. Takže pojďme na to. Jedna věc, co se týče ITILu 4, že objasnili nějaký ty pojmy, které byly nějakým způsobem samozřejmé pro některé z nich a které existují už letoucí, ale některé nebyly. Například jsou to dva pojmy, které jsou poměrně nový. Jeden je konzumer, to je spotřebitel, to je ta hlavní zainteresovaná strana, ta protistrana od toho poskytovatele služeb. Oni to v ITIL 4 definovali to jako spotřebitele, jako skupina roli.
A v této skupině máme další specifická role, to je sponzor. Proč je důležitý znát sponzor? No, protože sponzor to je role, která skutečně definuje, jestli bude alokovat peníze vůbec na IT služby nebo ne. Což je jakoby novinka v ITIL 4, protože v předchozí verze ITILu nebo obecně si říkneme, že to je role zákazníka. Tady zákazník je to ten mezislánek. Máme uživatele, který jako používají ty služby podle toho, co konají za práce, podle svých business aktivit. Oni nemají vůbec pojem o tom, kolik daná služba stojí. Jim to je jedno. Co chtějí je, aby ta služba fungovala nejlépe, co může. Aby opravdu vyhověla z hlediska kvality. Sponzor, jeho hlavní jakoby problém, který chce řešit, je nazvaný value for money. To znamená, že on má nějaký omezený rozpočet a v rámci toho rozpočtu chce najít prostě nejlepší služby, které podporují práce těch uživatelů. A mezi tím je ten zákazník, ten customer, který je taková ta role toho středního pána nebo middleman, který jako ví, jaký jsou požadavky uživatele, ví, jaký jsou rozpočtově omezení toho sponzora a snaží se prostě priorizovat požadavky na kvalitu služeb, který prostě potřebujeme. Proč to potřebujeme? Protože zákazník bude dělat všechno proto, aby na základě ty služby uživatelé mohli jako dosáhnout takové ty výsledky. Výsledky, to znamená, mohou třeba, když mají fakturační systém, skutečně fakturovat podle toho, co potřebují sledovat prostě jakové například kolik faktur bylo urazení po splatnosti, ve splatnosti a tak dále. Prostě dělat svůj práce, když pracuji v oddělení, které se stará o fakturace. To je ten výsledek, business výsledek, který zákazník se slibuje od té investice. Slibuje komu? A tomu sponzorovi. Jo? Takže, to jsou ty dvě nové pojmy. A to je důležité, protože když to vezmeme z jiného pohledu, tak tady vidíme krásně, že mezi IT a biznesem existuje 3 úrovně vazeb. Existuje operativní úroveň, uživatel, který jako většinou funguje jenom nebo komunikuje v IT skrz service desku. Máme zákazník, který komunikuje většinou se service delivery manager, prostě na nějakou taktickou úroveň, dělatí service review a sponzor, který jakoby zná to, co ten zákazník a ty uživatelé chtějí pro svoji práce a definuje, jaký jsou ty služby, které budou chtít do budoucna. To znamená spíš taková strategická role. Takže to je jedna věc. Jo? Organizace, jako, která skutečně jako používá ten ITIL 4, přesně umí rozeznat, kdo konzumuje tu službu, kdo definuje, jakoby, jaký jsou požadavky na tu službu a kdo prostě rozhoduje o alokaci rozpočet na tu službu. To je něco úplně nového. Můžete říct, ne, to není nového, naši lidi prostě vědí, že mají peníze, tak můžu. Ano i ne. Jo? Spousta organizace míchají ti všechny role, což je správně, co jsou role, ale na druhé straně nemají jako vyloženě definovaný nějakého sponzora. A nebo nejhorší, že mají sponzora a ten sponzor není spokojený s tím třeba interním IT. Vede k nějaký čadu IT. Takže tady ITIL 4 se snaží tyhle role opravdu přesně definovat tak, abychom mohli vidět prostě, s kým můžeme se bavit ohledně kvality služeb, s kým se můžeme bavit ohledně rozpočtu na služby, s kým se můžeme bavit ohledně jakoby vůbec požadavků na denní použití těch služeb. A je to důležité, protože právě firma, která používá ITIL 4, má zakodovaný tohleto, to znamená ten co-creation. Co to znamená ten co-creation? Znamená, že i když jste poskytovatel IT služeb, ať interní IT, ať externí firma, která prostě dodává svoje služby na trhu, vy nemůžete jednoducho jenom dodávat služby, ale musíte ty služby opravit podle jako požadavků těch spotřebitelů. To znamená, že existuje taková ta permanentní zpětná vazba, dodáte služby, dostanete zpětnou vazbu, na základě toho jste schopni jakoby vylepšit, změnit
prostě adaptovat ty vaše služby a bez té zpětné vazby v podstatě jakoby nevytvoříte žádnou hodnotu, protože pokud neberete v potaz tu zpětnou vazbu, tak nebudete jakoby vytvořit nějakou hodnotu dlouhodobě. Může se stát, že budete úplně mimo jako trh nebo poptávku, který tam ten zákazník po vás chce. Takže to je ten co-creation of value. Tohle je creation of value, to znamená, poskytujeme služby a na základě toho spotřebitel prostě může jakoby dosáhnout nějaký výsledky pro svůj business, ale tady ta co-creation znamená, že bez spotřebitele poskytovatel IT služeb nemůže vymyslet další verze, další release svých služeb. A to je další věc, která je důležitá. To znamená, že jak poznáme organizace, která používá ITIL 4, to je firma, která má zavedený, zakodovaný na různé úrovně takový nazvaný feedback loop. Že má definovaný, jakým způsobem může získat zpětnou vazbu od uživatelů, od spotřebitelů, obecně řečeno, na služby, které poskytuje. To je další znak toho, že to je důležitý a že ten ITIL 4 zdůrazní to, že poskytovatel IT služeb sám nevymyslí, a to můžete mi říct opět, že to je jasný, nebylo to jasný v předchozí verzi ITILu, a je to hodně jakoby spojený s tu agilitu, kde na konci každé iterace tak dostaneme nějaký feedback. Tak to je něco, dá se říct, který filozoficky je velmi podobný. Takže to je ten value co-creation, který je taky důležitý v oblasti jako pro ITIL 4. Potom máme další věc a to jsou ty hlavní věci. Jedna věc je ty 4 dimenze. To jsou ty 4 dimenze. Možná některý z vás se pamatují v předchozí verzi ITILu 4P. V předchozí verzi ITILu se říkalo, že když chcete navrhovat nějakou službu, nemáme zapomenout na nic důležitý. Čím lépe děláte design nějaké služby, tím lépe to bude, když budete mít tu službu v provozu, protože na nic zásadného jste zapomněli. Co to je nic zásadného? To byly v předchozí verzi ITILu 4P. Procesy, people anglicky, to znamená lidi, to byly jakoby ty produkty, to znamená, že ty nástroje, které se používaly, a byly to prostě partneři. Takže ta samá myšlenka, ty 4P, zůstala a teď to rozšířili v této verzi. To znamená, cokoliv, co řešíte v rámci IT služeb, abyste na nic zásadního nezapomněli, abyste měli přehled o tom, jaký zdroje ty služby potřebují, tak potřebujeme 4 dimenze. 4 dimenze. Jako 4P. První dimenze je Value Streams and Processes. Definujeme všechny aktivity, které potřebujeme pro to, abychom mohli vymyslet, implementovat, spravovat, zlepšit služby. Organization and people. Tam definujeme například, kdo jsou naši zákazníci, kdo jsou naši lidi, které potřebujeme, jaký kompetence potřebujeme od těch lidí, jaký kompetence potřebujeme od uživatelů. Často se stává, že máme tendence předcenit, jakým způsobem ti uživatelé mají jako gramotnost v oblasti IT. Organization and people je taky u toho definovat dané organizace, kdo jsou ty sponzoři, kdo jsou ty lidi, kteří skutečně mohou s námi jakoby rozhodnout o alokaci peněz na služby. Kdo jsou ty zákazníci? To je taky ta oblast, to je velmi důležitý. Partners and suppliers. Tak tady je to o tom, že my jako poskytovatelé IT služeb, my nefungujeme tak, že jsme izolovaní od zbytka světa. Všechny služby, které máme, mají být, integrují určitě částečně nebo celý služby od třetí strany. Takže je potřeba opravdu zachovat dobrý vztahy s dodavateli a s interními nebo externími partneři, tak, abychom měli jakoby nějakou end-to-end kvalitu těch našich služeb. A Information and Technology, to je to, co produkt předchozí verze ITILu, ta P, a to znamená, že to je celá ta technologie, všechny ty nástroje, které jsou základem pro prostě poskytovaných služeb. To znamená, jaké informace potřebujeme, aby jsme řídili ty služby, jaké informace samotné ty služby zprocesují. Všechno pak jako je důležitý a
To znamená, kladete si tu otázku, když vy budete řešit něco v oblasti IT, cokoliv, nový vztah s dodavatelem, nová služba, nový SLA, cokoliv, myslíte na 4 dimenze. Když to děláte, už víte, že vaše organizace aspoň částečně používá ITIL 4. Jo, to znamená, že to dává nazvaný ten holistický přístup. Neberte ty věci jenom jakoby z pohledu technologie, anebo z pohledu procesu, anebo z pohledu lidí, anebo z pohledu ekosystému partnerů. Podívejte se na to celkově. To je nazvaný holistický přístup. To je další možnost, jak poznat, že organizace opravdu používá, nebo aspoň používá, dá se říct, ITIL 4. Potom máme další věc, a teď jako úplně do detailů nepůjdu, ale to je ten service value. Tady, co vidíme, je to ten service value systém. Jak jsem říkal, ITIL 4 je koncepční model. To znamená, že a to je model, který je u toho, aby jsme mohli jako zpracovávat veškeré požadavky a příležitosti od zainteresovaných stran. Co to znamená? No tak třeba vezmeme opportunity. Máme dodavatele, vy jste třeba v oblasti IT, vy jste CIO, dejme tomu. Kolikrát nějaký dodavatel vás se bude snažit, prostě vám se bude snažit něco prodat. Má úžasný produkt, úžasná aplikace a cokoliv. Z pohledu ITILu to je příležitost. Vy si říknete, dobře, co nabízí. Je to pro nás něco jako zajímavého, to znamená, že to je příležitost, že by jeho produkt pro nás byl základ pro další službu, která by byla zajímavá pro naše lidi. Pokud ano, no tak tu oportunitu skrz toho systému budeme jakoby vyhodnotit. Budeme nakonec se rozhodnout. A jedna možnost je, řekneme dobře, v tomto případě by budeme chtít to zapojit do našeho portfolia služeb. Takže opportunity může pak se dát nějaký konkrétní dimenz. Uvidíme ten rozdíl. A nebo opportunity. Může to být, nemůže být to takhle. Třeba konkrétní, berte to tak, že máte nějaký audit, licenční audit, noční můra pro spoustu organizace. Někdo přijde do firmy, jo, někdo samozřejmě akreditovaný, nebo nějaká firma, a chce vidět, jak jste na tom s licencama. Jo, jestli respektujete jako licenční politiku nějakých vendorů. Tak podle ITILu to je opportunity. Opportunity být v compliant, opportunity třeba i možná i šetřit věci, protože třeba nevíte, že ta licenční politika je taková, že teď je ve vašem prospěchu, že některé softwary, které používáte, na to už nemusíte platit licence. To je taky příležitost. Takže to není jenom o to, aby jsme tady řešili ty požadavky typu uživatel kontaktuje service desk, protože má nějaký incident. To ne. To je cokoliv, co může vycházet ze zainteresovaných stran. A tohle je síla ITIL 4, protože kolikrát ty organizace znají jenom prostě část toho demand managementu. Nevědí prostě, jaký jsou ty definovat, dělat inventorizace toho, jaký jsou požadavky na IT, pro některé organizace je to dost komplikovaná záležitost. Neříkám, že ITIL to usnadní, ale aspoň prostě ITIL 4 to bere jako výchozí bod. To znamená, že to je od začátku nutné udělat. A jak ty opportunity jako zpracovat, to děláme skrz nějaký service value systém, do který nechci jít úplně do detailu. A tady máme tu hodnotu. Ta hodnota je v tom, tady konkrétně, není to něco, který vytvoříme v IT, ale my to podporujeme. To znamená, když se vezmeme zpátky na ten příklad, jo, že máme tu příležitost, no tak tu příležitost, která je, že budeme zapojit nebo přidat ten produkt od třetí strany do našeho portfolia, tak to znamená, že nová služba a díky té nové službě, tak ty uživatelé mohou prostě dělat lépe svoji práce a zákazník a sponzor může očekávat potom nějakou hodnotu, přidanou hodnotu. Jo? Takže to tak je. To znamená, že opět tady ten service value systém je u toho, abychom mohli jakoby zpracovat veškeré příležitosti anebo poptávky, požadavky, protože demand český jakoby může být
přeložený různými způsoby, tak, abychom mohli je prostě systematicky, standardizovaně tohle mohli řešit. To je další věc. To znamená, pokud máte na to jeden proces, demand management, hodně omezujete ty možnosti. Proč? Protože ten proces samotný bude mít jeden purpose, jeden cíl. Jo? A ten cíl u demand management je prostě identifikovat, zpracovat požadavky a ovlivnit je. To znamená, že pokud máte nějaké požadavky na služby a z kapacitních důvodů nejste schopni to zpracovat, zvládnout, tak demand management se bude snažit prostě to ovlivnit tak, abyste to mohli zvládnout. Tady u toho systému vůbec se nebavíme o tom, že bychom jakoby něco měli jakoby ovládnout nebo jako ovlivnit. Ne, tady jde o to, že definujeme na různý úrovně ty požadavky, ty příležitosti, které máme a jsme schopni vždy standardně zapojit tu firmu tak, abychom mohli tyhle požadavky jako zpracovat. To znamená, ten demand nebo ta opportunity není narušivý element. Je to základ pro fungování IT. A to je ten IT listiží. Celý ten systém, tohle, co vidíte tady, je, jak má fungovat váš IT. Jak IT má fungovat jakoby vnitřně. Vnitřně pomocí service value chain a přes ty interakce, které máme jakoby v tom systému. Tak to je další věc, která je důležitá z pohledu IT listiží. A potom máme ten value chain. Ten value chain, to je, jak jsem říkal, to jádro, to je to vnitřní fungování IT. To vnitřní fungování IT je to o tom, že všechno má být prostě poskytováno, ta hodnota, který zákazník a uživatel nebo zákazník očekává od služeb, no tak jde přes ty produkty a služby, které poskytujeme my. Abychom mohli jako ty služby a ty produkty zlepšovat, změnit, adaptovat podle toho, co ten demand chce, tak máme 6 předdefinovaných aktivit. Je vidíte tady. Engage, improve, plan, obtain, build, design and transition, deliver and support. Proč ty aktivity? Protože ty aktivity víceméně souvisí se životní cyklus služeb. Na začátku plánujeme, definujeme jakoby se zákazníkem, co chce, pak designujeme to řešení, definujeme plán, implementujeme to a pak dáme do provozu a zprovozujeme prostě ty služby. Ale to je jedna možnost to přečíst. Tady v těch aktivitách, jak funguje IT, máte předurčené aktivity, ale jak ji budete zapojit dohromady, to uvidíme, že to je velmi specificky o IT listiži. Není předem určený sekvence nebo frekvence těch aktivit. Co je předem určený, jsou ty samotné aktivity. To znamená, ve vašem IT oddělení, tak budou prostě jakoby různé aktivity a ty aktivity můžeme jakoby přeřadit k tím hlavním aktivitám, které tady vidíte. Aktivity, které souvisí s plánováním, aktivity, které souvisí třeba s komunikací se zainteresovanými stranami, aktivity, které souvisí s realizací, aktivity, které souvisí s provozem, aktivity, které souvisí s designem, s change managementem. Jo? Takže to jsou ty aktivity, které děláte de facto v IT, ale jsou rozděleny prostě tady v tom modelu a za jeden účel, který uvidíme za chviličku. Když se vrátím trošku na to, co jsem říkal o linie toho systému, tak ten service value chain, kde máme ty aktivity, jeden z těch komponent. Ale v rámci IT, tak máme governance. Co to je governance? Takže to je v podstatě skupina lidí, který definuje ty pravidla, ty směrnice a který dělá všechno pro to, aby ty směrnice byly aplikované. Příklad governance v oblasti IT je to nazvaný ten poradní výbor pro změny, nazvaný CAB. Někteří z vás znají to slovo CAB, Change Advisory Board, takže to je příklad governance. Zkrátka bez governance IT nemůže fungovat, protože to by bylo chaos. Takže to je součást toho systému.
Máme praktiky. Předchozí verze ITILu se to nazvali procesy. Ale praktika je právě, to máte nějaký definovaný, ne že templatey, ale to vychází z těch, dá se říct, toho benchmarkingu. Co je praktika? Incident management je praktika, change enablement je praktika, problem management je praktika. Je 34 praktik. A my jste nevážili z vody, abyste nevymysleli, co už existuje. Když chcete nastavit třeba, jak máme zpracovávat incidenty, tak na to je nějaká praktika, která se jmenuje incident management. Můžete se na to podívat a můžete prostě na základě toho, co tam je, se snažit to prostě nastavit nebo vytvořit si proces, organizace, aktivity, vztahy s dodavatelem na základě té praktiky. Jo? Principy, to je specificky pro ITIL 4, opět, to znamená například neděláme všechno najednou, všechno, co děláme, souvisí s nějakou hodnotou pro zainteresované strany. To jsou nějaké principy. A vždy IT musí garantovat, že to, co dodává, je v souladu s tím, co ten zákazník chce. A to je ten continual improvement. Víceméně to je ten value co-creation. Nemůžeme pořád jakoby něco vymyslet, když víme, že prostě to nebude v souladu s tím, co ten zákazník chce. A musíme tím pádem kontinuálně zlepšit naše služby. Takže to je součást ITIL 4. Tak ty aktivity, které tady máme. Máme několik aktivit, to jsou ty 6 aktivit, a to je právě to hlavní fungování IT. Jo? A to je ten service value chain. Pojďme se podívat. A ten service value chain má za cíl vytvořit nějaký value stream. Aha, value stream, to je ta hlavní věc. To je ta hlavní věc, který prostě nám umožňuje říct, rozpoznat firmu, která chce jít podle ITIL 4, anebo firma, která nejde podle ITIL 4. Firma, která jde podle ITIL 4, je firma, která se bude snažit nejenom vytvořit nějaké procesy, tohle každý umí, jo, protože kupuje se nějaký ITSM nástroj a myslí si, že má ty procesy, které jsou ty procesy, které má v ServiceNow, v Jire, v Alvao a tak dále. Ano, to je jeden pohled na věc. Ale brzo ta firma zjistí, že ty procesy má problémy s integrací těch procesů. OK, máme zavedený incident management, máme zavedený problem management, máme change. Ty vado, jak to dáme dohromady? Jak dáme dohromady ten change a release? Jo, to nastavíme to v systému. Nefunguje to tak. Nenastavíte to v systému. Vy musíte prostě přemýšlet nad tím, jakým způsobem ty různý oddělení, vaše organizace, vaše dodavatele, vaše zákazníci zapojit do těch aktivit. A tohle děláte jedině, když myslíte ne procesně, ale pomocí nějakých value stream. Typický příklad value stream, že třeba když máte proceduru pro nové zaměstnance. Nový zaměstnanec přijde, v ideálním případě první den prostě všechno mu funguje. Má počítač, má přístupy, kam má být a nemá výmluvy, aby nemohl začít pracovat. A tohle může fungovat jenom, když IT, procurement, HR spolu funguje dobře. Jinými slovy, IT, procurement, HR jsou součástí value stream. Pokud to necháte na jednotlivé procesy, které nejsou koordinované, nejsou synchronizované, tak vždycky budete mít ten samý problém. Přijde nový člověk a co má dělat, bude číst dokumentace, protože nemá nic připraveného. Reakce IT je to kvůli HR. Reakce HR je to kvůli IT. Takhle to nemůže fungovat. Jedině to může fungovat, když opravdu na nějaký vybraný demand, jako je nový zaměstnanec, který potřebuje přístup do systému, do služeb, aby mohl začít pracovat, máte opravdu takové jakoby ta spolupráce napříč organizace. A value stream je to ta myšlenka, která vám prostě pomůže jakoby definovat, kde to dává smysl, překonat to, že děláte to procesně a dělat to v rámci nazvaný český hodnotových řetězů. To je právě ta nová věc, která ITIL se snaží 7 let vysvětlit v rámci jakoby, školení a v různých organizacích. To je přesně ta novinka v úzovkách.
Já vím, že spousta organizace value stream nemá dokumentovaný, neví, co to je. Ale to, že to nevíte nebo nemáte, neznamená, že to nedává smysl. A právě ten value stream, to bude jako něco, aby jsme to říkali, třeba bude něco, když máme tady nějaký novou službu. Jo? Že někdo chce novou službu, to je ten demand. Takže budeme fungovat pomocí value stream. A co to znamená? První krok bude, že máme pochopit, co chce a jaký má požadavky na službu. Tohle to je aktivita engage. Další krok to bude, že rozhodujeme, jestli vůbec do toho jdeme, jestli máme investovat na tu službu. To je plán. Potom děláme design a architekturu té nové služby podle požadavků, které jsme viděli v prvním kroku. To je design and transition. Pak začneme to tvořit, to je build, configure or buy service components. Pak to dáme do provozu, to znamená, to je nasazení, to je součást design and transition. A potom to provozujeme, to znamená, otevíráme tu službu k zákazníkům a uživatelům. Jednoduchým způsobem tady jsem popsal, co je jeden value stream. To, co tady vidíte v žluté barvě, je jeden value stream. Má 6 aktivit a ty aktivity v rámci value stream jsou to procesy. To znamená, že nedefinujeme jako procesy, jako dřív, jenom incident management a tak, ale definujeme procesy jako součástí value stream. A konkrétně třeba ten proces, to bude proces, který zajistí, že když je požadavek na novou službu, no tak sbírám strukturovaným způsobem požadavky na tu službu. Jinými slovy, to bude proces, který se může nazvat requirement management. Další, to bude proces, který bude říct, OK, jak máme rozhodnout investovat do nových služeb. No tak to bude třeba nějaký business case management. Nazývejte, jak chcete. Ale to je proces, součást value stream. A jinými slovy, když tady budeme mít demand, poptávka po novou službu, tak víme, že vždycky budeme postupovat stejně. To bude ten value stream. Jo? A to je ta nová myšlenka. To znamená, že organizace nemají se na to dívat skrz nějakého zázračného procesu, který zajímá jenom IT, ale skrz value stream, který má zapojit spoustu jiných oddělení v organizaci. A takhle poznáte, jestli ta firma je ochotná vůbec něco z toho ITIL 4 používat. Pokud ta firma bude používat ty ITSM procesy, je to absolutně fajn. Ale je to ITIL verze 3 v nejlepším případě. Ale rozhodně ITIL 4 to není. A pak máme jenom v rychlosti ty principy. Jo? Tam máme nějakých 7 principů. Nevím, Víro, ještě mám trošku čas, nebo už ne? Záleží na tom, kolik bude otázek. Tak je 5:43, takže ještě ano, myslím. Jo, 5 minut minimálně. Jo. OK. Tak tady máme nějaký principy, nebudu jít úplně do detailů, ale třeba to jsou 7 principů. Proč ty principy? Protože jsou to principy, opět, které jsou specifické. Je to způsob uvažování, pokud firma chce používat ITIL 4. Focus on value. Co ta organizace, IT organizace má dělat? Má vědět, jakou to má vazbu na hodnotu pro zainteresované strany. Jinými slovy, když vymyslím službu, tak vidím, jakou hodnotu to může být pro zákazníka. Když prostě zavedu monitorovací nástroj a monitorovací systém, taky vidím konec konců, jaký to může mít i výsledek pro tu hodnotu, kterou chci podporovat na základě služeb, které poskytuju. To znamená, že pořád mám jako v hlavě, že to cokoliv, co dělám jako IT, musí vytvářet nebo podporovat vytváření nějaké hodnoty. Start where you are je důležitý. To znamená, že pravidelně zkontrolujeme, co máme, který používáme, alebo který můžeme používat na to, když třeba je nějaká nová poptávka, bude to lepší aktivovat třeba klauzule v nějaké smlouvě, které máme s dodavatelem, který zatím nepoužívají tu klauzule, než vymyslet něco nového. Když máme nějaké aplikace v našem portfoliu aplikace, možná
a které jsou málo použitý, možná tyhle aplikace třeba mohou pokryt nějaké potřeby, které dostáváme v rámci jakoby demand, který máme jakoby pro IT. Jo? Takže Start Where You Are to není jenom analyzovat současné situace, ale podívat z té současné situace, co se dá znovu použít. ITIL, ale obzvlášť ITIL 4 se snaží být prostě ekonomicky šetrný. To znamená, ne, že každá nová poptávka, každý nový požadavek vyžaduje nové investice v IT. Ale spíš vyžaduje položit si otázku, co z toho máme, můžeme znovu použít. Což je takový, jakoby, řekl, selský rozum a docela velmi jako zdravý způsob hospodaření obecně. Neděláme všechno najednou. Progress iteratively with feedback. Nevím, jste se už pustili do projektu typu vybudovat nějakou databáze konfigurační, nazvaný CMDB. Jsou organizace, které v tom ponořily miliony a miliony bez výsledků. To je přesně opačný případ toho, co říkáme v tom principu. Neděláme všechno najednou, děláme všechno fázovaně a v každé fáze získáme feedback, jestli jsme na dobré cestě, anebo je možnost to ukončit. Progress iteratively with feedback. Collaborate and promote visibility. To je, co jsem říkal, ta spolupráce. Definovat to, že není to IT a ostatní. IT a ostatní oddělení, pokud IT je interní, mají spolupracovat. Máme definovat nějaké společné cíle a aktivity, které spolu souvisí. Abychom prostě nedostali jsme do situace, kde je to syndrom my a oni. My jsme to dělali dobře, oni to zkazili. Ne, když je to spolupráce, máme společný cíl, tak v tomto případě nemůžeme říct, že oni jsou ty zlí a my jsme ty dobrý. To nikam nevede. Jo? To je právě jako takový jiný mindset. Think and work holistically. Co to je ten? To je o tom, že, jak jsem říkal, ty 4 dimenze. Když se podíváme na danou problematiku, co máme něco zlepšit, tak se nedíváme jenom skrz technologie. Když máme nový proces zavést, nebudeme první reflex říct toho vendora řešení. No, můžeme jako aktivovat prostě licence na ten modul v tom ITSM nástroj. Toto je jedna věc, to je Information and Technology. Ale co z toho procesu si slíbíme? Value Stream and Processes, jaké aktivity skutečně chceme? Máme na to lidi, kteří prostě mají ty kompetence? Organization people. Potřebujeme noví dodavatele, partners and suppliers. Takže musíme, když něco vymyslíme, se na to podívat skrz ty 4 dimenze. Keep simple and practical. ITIL je pragmatický. To znamená, že když vymyslíme nějaké služby, ty služby mají být jednoduchý na použití a jednoduchý na údržbu. A poslední věc je optimize and automate. To znamená, že opět přes ty 4 dimenze vždycky bude něco zlepšit. A zlepšit znamená, že můžeme optimalizovat ty zdroje, které máme pro ty aktivity a občas, když to dává smysl, po optimalizaci některé činnosti budeme automatizovat. A to je právě ten poslední princip. A se dostaneme na část, kde vy se můžete vyjádřit, protože je to question and answer v rámci toho webináře. Děkuji, David. Děkuji, David. Takže prosím, pokud jsou nějaké otázky, tak tedy je ten správný čas. Žádné otázky? Dvě možnosti. Buď to bylo jasný, anebo nudný. Nechám to na vás. Ale šlo by o to, abyste poznali, jestli ta organizace
jako můžete na základě toho, co jsem říkal, poznat, jestli pro vaše organizace dává smysl opravdu v vozovkách dělat ten upgrade verze 3 ITILu na ITIL 4, anebo když vůbec nepoužíváte ITIL do teďka, uvažovat o tom. Dobře, takže asi nejsou otázky, nebo minimálně teď nejsou otázky, tak děkuji, David, a děkuji vám, že jste si poslechli prezentaci. Já jsem vám slíbil, že děkuji, Jiří. Já jsem vám slíbil, že pokud vydržíte a že vydržíte do konce, že máme pro vás jednu nabídku, takže pojďme na tu nabídku. Tak. Pro vaši informaci, organizátorem této exkluzivní série 4 ITIL webinářů je organizace, která má název NH Prague Knowledge Centers. My jsme poskytovatelem learning solutions alebo tréninkových řešení pro naše klienty, kterými jsou firmy nebo jednotlivci. To, co nabízíme, jsou akreditované kurzy a školení a certifikace. A jsme jedním z top autorizovaných tréninkových organizací pro společnost PeopleCert, která dělá certifikaci na všechny ITIL moduly. A jsme hrdým partnerem a akreditovaným organizací pro PeopleCert v České republice. Takže to, co vám můžeme nabídnout, je plný rozsah všech modulů, které souvisí s ITIL certifikací, s tím, že první kolo je absolvování nebo účast na přípravném kurzu a po absolvování přípravného kurzu, kterého součástí je, že ten kurz vede certifikovaný trenér, že účastníci dostávají kompletní studijní materiály a voucher na zkoušku. Takže vlastně ta příprava na zkoušku je první část a ta druhá, minimálně tak důležitá část, je certifikace a získání certifikátu. To, co vidíte teď, je tabulka našich veřejných termínů na moduly, které v rámci ITIL jsou nabízeny. A tu bych chtěl zdůraznit první řádek, a to je kurz, který má název ITIL 4G Foundation, který je dvoudenní kurz a nejbližší termín, který máme vypsán, je v prosinci a začíná 8. prosince a koná se 8. a 9. A s tím souvisí ta nabídka. Tak naše nabídka je, která platí pro maximálně 10 zájemců a platí do 5.12.2025 do 2 hodin odpoledne. Pokud se registrujete na kurz, který má název ITIL 4G Foundation, nebo na kurz s názvem Digitalizace managementu IT služeb ITIL, to je název kurzu, který nabízíme v dotačním programu SEM kurzu, na termín 8. a 9.12., tak vám k tomu základní sadě učebních materiálů, exam voucher a kurz přibalíme zadarmo PeopleCert Plus Membership program. To znamená jednoroční přístup k balíku hodnotných položek, kterých cena je 3000 korun nebo 1120 euro. A co obsahuje PeopleCert Plus Membership, tak první oblast je Certification Support, je to v angličtině, protože všechny ty materiály jsou v angličtině. Je tam voucher na zkoušku, je tam předplacený voucher na případnou opakovací zkoušku, je tam mock exam, znamená nástroj na přípravu na zkoušku a další zdroje Learning and Exam Resources. Pak je to Community Features, znamená digitální badge, který můžete na sociálních sítích prezentovat to, že máte certifikát, co není v standardní nabídce.
a Certification Renewal through CPD, to je vlastně znamená, že udržovat si validitu nebo platnost certifikátu po delší dobu. Pak je to přístup do PeopleCert Library Resources, to znamená více než 150 digitálních knížek, různé courseware a další materiály. A nakonec Membership Editions. A to je oblast, která se postupně rozšiřuje a zvětšuje. PeopleCert jako držitel certifikací ITIL v minulém roce zadefinoval svoji pozici, že jdou rozvíjet svoje kurzy a služby, které budou takzvaně AI native. To znamená, organizace jako taková se snaží aplikovat AI do vzdělávacích programů a taky do dalších aktivit, které potřebuje na fungování jako organizace. A součástí toho je i to, že postupně přidává do toho PeopleCert Plus membership programu takzvané editions, které jsou hlavně ve formě různých nahrávek, masterclasses nebo kurzů, které jsou zaměřeny na nějaké specifické oblasti, které souvisí s AI, ale taky i knížky, ku příkladu AI Unlocked je název guide nebo knížky, která vlastně je úvodem do toho, jak využít AI pro project manažery, pro manažery, kteří prostě fungují v schématu ITIL a tak dále. To znamená, naše nabídka je, pokud se přihlásíte u nás na kurz Foundation, tak vlastně v té ceně základního kurzu dostanete bonusovou položku, což je jednoroční přístup do programu PeopleCert Plus v ceně 120 € nebo 30 korun. Pokud byste chtěli využít možnosti dotačního programu, který česká vláda aktuálně nabízí, a ten program končí 30.12.2025, tak vlastně máme ještě poslední termín, který v tomto dotačním programu je nabízen v aplikaci, kterou provozuje Ministerstvo práce, sociálních věcí přes Úřad práce. A vlastně ten název kurzu je Digitalizace managementu IT služeb ITIL 4, což je jinak sformulovaný název kurzu. Oficiální kurz ITIL 4 Foundation je příprava na certifikační zkoušku ITIL 4 Foundation a voucher na zkoušku. Ten termín je 8.9.12. Cena pro účastníky je 4250 korun a zbytek do ceny kurzu je dotace české vlády z Evropského fondu. Tak, poslední informace nebo nabídka je taková, že my máme o 2 týdny další webinář. Budeme rádi, pokud se znovu přihlásíte na pořadí 3. webinář. Ten název 3. webináře, který bude o 2 týdny, je Překlenutí mezer v IT support. Jak vyřešit tier separation z ITIL. Zítra, prosím vás, očekávejte e-mail s linkem na záznam z dnešního webináře a taky zítra a v pondělí budeme postupně zasílat direct maily s pozvánkou na 3. v pořadí webinář s tímto názvem. Budeme rádi, pokud se znovu registrujete s tím, že všem registrovaným zasíláme záznam. To znamená, pokud se nemůžete účastnit, ale máte zájem o tyhle témata, rozhodně se zaregistrujte a abyste měli přístup k záznamu. Pokud budete moci se účastnit, tak budeme rádi, pokud vás za 2 týdny přivítáme. Znovu s Davidem. Tak to je všechno z mé strany.
Nějaké otázky k naší nabídce? Pokud nejsou, dovolte mi, abych vám poděkoval za vaši účast na tomto webináři a věřím, že to bylo k vaší spokojenosti a těším se na další webinář o 2 týdny. Mějte se krásně. Děkuji. Naschle. Nashledanou.